rozbíhej to timingově, ať je to sladěný. Jeď! Pojď, už to rozbíhej! Jo, tak jdeme. Pojď, postavíme se zase. Pojď, pánové, jdeme na to. Pojď. Začínáme zleva, pojď, znova. Zleva jdeme. Už to vypadá líp? Vy se připravte, pojď. Pod tvým vedením, Jardo. Díky. Jo, v pohodě. Hlavně, tak pojď znova. Hlavně teda v domácích zápasech, venku by to ještě chtělo nějakou šťávičku. Jdeme. Byl větší válec. Větší nadšení, něco by to chtělo změnit. Změnit venku něco. Trenére, tak nám přišly ty nové dresy. Co to je? Nový venkovní dres? Zelený? Jako zelený? Český národní symbol je lípa. Lípa? To vychází zelená barva. Jo, lípa. V tomhle já bych třeba jako za nároďák nikdy nenastoupil. Taky jsem tě zatím nenominoval. No, jsem zraněný. A doma budem hrát v čem? Na hatý. Do půl těla! Doma si bude hrát v klasický. No tak zaplať pámbu. To si dám pár piv a budu si myslet, že hraje Irsko. No co Irsko, nějaký dělníci zde jedna? Neříkal jsi, že to chce venku něco změnit? Pojď naspátek, ještě jednou to udělej. Dohrajem to. Pojď zlepšit tu obranu. Posouvej to tam, vejš, jdi za ním. Lípa. Jo, to je dobrý. Pojď, dohraj to. Hele, už jo. Pojďme! Co je? Co čumíte? Lípa, volové.